Ale Filipi, pojď. Pojď, Lidry. To musí mít do toho, jak si hladím nohu. No pojďme, hoši, já už to bolí ta ruka. Brodil já, no to ne, brodil já, no to ne, teď o slavské, vodě, teď o slavské vodě, koničky obrodil, koničky obrodil, a sa utopil, a sa utopil. Koníčky na vodu, koníčky na vodu. Janošek od vodu, Janošek od vodu.